Vítejte na pořadu Počúvajte, co vám povím. Je o době adventní i vánoční, tak, jak se kdysi tento čas prožíval v kraji pod Lopeníkem a Velkou Javořinou. Kdo účinkuje, najdete na programech, které máte před sebou. Já bych chtěl vám říci, že jsme tady amatéři, ryzí amatéři, a tak nám případné chyby, které by se vyskytly, odpuste. Svatý Martin přijel na bílém koni. Vítal se pranostikou první sníh, který už na dobro zastavil polní práce. I čas, jako by se začal víc loudat, a všechno ze společenštělo. Na návzích se houfovala husí hejna, v lidských příbicích nastala doba besed a společných prací. Byli lidé chudobnější, ale byli milovnější a k práci se schodili s pěsničkou a vyspívalo se kde co. Vzpomínala na zimy svého mládí zpěvačka Alžběta Končitíková, maminka ještě slavnější zpěvačky Vlasty Grycové. Jednu z těch dávných písní, kdy děvčata se v adventní době zamýšlela nad svým osudem, nám Vlasta Grycová teď zaspívá.
tak krásně zpívala o požehnání, ano, říká se, bez Božího požehnání marné lidské namáhání. Ale jdeme zase do adventu. Nastal čas ranních mlh, rorátů a adventního pustu. My si dnes budeme přibližovat především písněmi a půjdeme chronologicky podle církevního kalendáře. 8. prosince se v něm připomíná svátek neposkvrného početí Panny Marie. Vázala se k němu píseň Stála panenka Maria jako růžička červená, nádherná píseň z času gotické adventní zbožnosti. Zaspívají cimbalistka Marcela Trtková. Jako jiná roční období, i zimní čas má vedle svých vůní i své neodmyslitelné zvuky. Zatímco na návsi čím dál víc kejhaly husy, které se rozpomínaly na svůj pradávný půd táhnout za teplem a v komíně kvílela meluzina, v izbách hrkotaly kolovrátky, to od toho, jak se jim na loukotích převalovaly dřevěné malované kroužky. A jejich hrčení doprovázel zpěv legend a nábožných písní, které ženy zpívaly v izbách u svých truhel, mnohdy jediného věna z rodných domů, do kterých se jim jakoby zázrakem, ale větším dílem z chudoby, vešlo všechno jejich ošacení. Ale ještě větším zázrakem bylo, kolik písní se jim vešlo v chudobě do jejich srdcí. A tak očekávání narození Boha z Panny, který přichází nás hříšné spasit, přibližovala píseň. V té, kterou teď uvedeme, je nábožná látka rozvíjena naivním příběhem o zázračném uzdravení dcery kováře, který prve odmítl paně Marii poskytnout nocleh. Jímavý příběh o lidské nedokonalosti, ale i lásce a nápravě.
ve dně v noci dělá. Ve dně v noci kujem, ohňa nezhasuje. O Mári, můj milý, co tak milna kuješ, co tak milna kuješ, ohňa nezhasuje. A já pilně kujem tri velike hreny, co Kristu Ježíši budu potrebný. Panenka Maria, jak to z veliku žalostí hned dále běžá.
slavných síle hel. Nohama do trní. A to bych udělal ľuďom na znamení. Venku je čím dál větší zima, mlha vlhko nevlídno, zamrzla i studánka, kam se chodilo pro vodu. V izbách, kde se svítí jen petrolejkou, je pološero. A večer je dlouhý, předlouhý. Či nejzutulnit ze jisté písní, v níž se zpívá o naději. Postupem doby se v očekávání narození bohočlověka vedle zpívání písní stavěli i betlémy. Narozené dítě z Panny přece patří někam uložit. Předně v nich musí být někde v jeskyni umístěn jesle, kolem svatá rodina a v pozadí betlémská krajina. Nevadí, že betlémskou krajinu stavitelé Betlému mnohý vůbec neviděli a že v mnohém připomíná tu naši moravskou, českou či slovenskou. A ještě pozoruhodnější jsou v ní lidé. Mnohé postavičky, gazdiny a hospodáři jdou za Ježíškem vystrojeny v kroji. A nesou mu to, co se v našich krajinách urodilo. A s nimi chodí i muzikanti. Jacovi Gajdoš jsem si všiml, že jen málo kdy v Betlému chybí postavička Gajdoše. A tak je možná čas na píseň Za doprovodu gajd. Začněme těmi molovými. Píseň Proč Maria tak vzdycháte? Byla v oblasti moravských Kopanic spojena s obyčejem hledání noclehu pro Pannu Marii, kdy se po 9 večerů před Štědrým dnem chodilo ze sochou Panny Marie po kopaničářských staveních prosit o nocleh pro ní. Po zaspívání legendy o svízelích při hledání noclehu v městě Betlémě se socha Panny Marie nechala v domě přenocovat. Chodí kopaničáři tak prokazovali, že jsou pohostinnější než někdejší betlémští páni. Druhou píseň jsem se naučil od své matky, aby tě látka zcela smyšlená, molová melodie nádherná, stejně jako milostné líčení vztahu matky a jejího božího syna. Zaspívám ji spolu s Aničkou Přikrylovou a za doprovodu cymbalistky Marcely Trtkové. Ale nejprve ty gajdy, chvilku to potrvá, než se to naladíme. Proč Maria tak vzdycháte, s Josefem si naříkáte, pro Ježíše Krista hledáme si místa. Dí Josefe, dí a ještě, podívej se trochu v městě, kde bychom jen byli, před větrem se skrýli. Josef se vrací k Marii, žalostným hlasem praví, Maria, Maria, místo jsem našel já. Ale líto jest mi tebe, že tak v chudém prostém chlévě máme mít tvo Biblí, my chudí po cestní. Když jsou do jeskyně přišli, ničeho tam nenalezli, jenom jesle malé byly tam necháné. Nestěžujte ženy sobě, která rodíte v chudobě, neb ta vaše žalost
obrátí se v radost. Počkejte, betlemští páni, že vám pýcha do zebrání. Vůl a osel spíše spatřil Mesiáš. Kúpala sa kúpala panenka Maria, jak sa ona kúpala, synáčka zrodila. Nestaraj sa, matko malá, však ja ryb nalovím, ej, však ja ryb nalovím, z ledu oheň zložím. Ej, jedu, páni, jedu, po zelenej ruce, vidia tam pachola. Magickým dnem Vánoc byl Štědrý den. Večeřice započala s východem první hvězdy a jí se muselo pohromadě. Přičem samotná večeře začínala v nišem hospodáře nebo nejstaršího člena rodiny, který přinesl na stůl ošatku s obilím a produkty, co se v průběhu roku v hospodářství urodili, protože jen tak se měla zabezpečit i úroda příští. Vinšujem vám, vinšujem Krista Pána narození, aby vám dal Pánbu zdraví, štěstí, Boží požehnání, na statečku rozmnožení, na roličkách hojnosti a po smrti nebeské království. Pochválen buď Ježíš Kristus, znělo v každém stavení, a pak se mezi všechny členy domácnosti rozdělil oplatek s medem, aby si byli všichni navzájem tak sladcí a vzácní, jak vzácný je v domácnostech med. Zbytek Štědrého večera byl pak určen především koledníkům. Koledování ve stráně začínal ovčák, obecní pastýř, který obcházel vesnici, troubil na roh a práskal bičem. Jeho vytrubování bylo pobídkou pro obchůzku všech ostatních koledníků. Zpívat koledy chodili dospělí i děti a navštěvovala se rodina i sousedé. Písní jihlo všechno. V místních koledách je mnoho něhy. Některé z nich jsou vlastně něžné ukolébavky. O tom vás teď přesvědčí paní Vlasta Gricová za doprovodu cymbálové muziky Vinár. Zabrali go.
To se klidně mohlo zjistit koledování státy, jako už moc krát, neboj se, nejsi určitě první. Vím, že když šla moje tchyně do kostela ke zdávce, tak je dokonce spadly na kostelní schodek jako spodní kalhoty, to bylo ještě horší. Koledy byly vlastně prvními písněmi v českém jazyce. Měly přitažlivou a nenáročnou melodii a prostý text. Jejich zdroje jsou různorodé. Gotická vrstva obráží období adventu s oslavou Panny Marie, kdy se zdůrazňuje její neposkvrněné početí. Senzitivní barok barvitě vykresluje obraz narození Ježíše v městě Betlémě. Kantorská vánoční tvorba českého klasicismu nezapře prvky lidového realismu a dotýká se všedních starostí kolem narození děťátka. Vánoční koledy, různorodé tematiky i původu nám teď přiblíží cimbálová muzika Vinár. Počúvajte, co vám povím, ani si to začát nevím. Kristus Pán sám nám narodil, by nás hříšných Nuťaky
pokojem probudím tě. A jedno pokoj príme sami. Nedávno jsem přišel za otcá. Běhají tam do Betléma, a kady do Betléma. Co tyto ovečky znamenají, že oni k Betlému pospíchají. Radost cítí, zrodilo se Jezulátko, hvězdička mu svítí. Každý k němu pospíchá, až se celý zadýchá. Starý bača len rázuje, zpívá do ticha. Všetci Jezulátku nesou něco do pery. Betka dobrý povíjáče a pěkučké plíky. Čo ty mu dáš, Marenko, pěkné bílé plátenko, a tu Katerinko pridaj, nití preterko. Skoro ráno kolemníci do chalupy prišli, proto malé Jezulátko koledovat išli. Dajte chudí bohatí, pán Boh vám to zaplatí, šatí vám tu koleničku stokrát navrátí. Vedle Agnes Maria přečistá, porodila spasitele nám Krista. Chvála na nebi Bohu, chvála na nebi Bohu, pokoj je nám kazený. Chvála na nebi Bohu, chvála na nebi Bohu, pokoj je nám kazený. Anděl z oblak pastýřům se zjevuje a veselou tu novinu zvěstuje. Chvála na nebi Bohu, chvála na nebi Bohu, pokoj nám na zemi. Chvála na nebi Bohu, chvála na nebi Bohu, pokoj nám na zemi. Na koledu se chodilo o štědrém večeru, na svátek svatého Štěpána, na Nový rok, v Den tří králů i na Hromnice. Základním motivem jsou především radostná novina narození spasitele, buzení pastýřů, pout tří králů do Betléma, prosba o dárek i přání dobré úrody hospodáři. Některé z těchto okruhů si připomeneme, jak v koledách ze strání, tak v koledách v podání cimbalové muziky Vinár.
Maličkému půjdeme zahrát, a ženský
mandáta na kraji stola, na nebi je čapka Sobolova a pod tu čapku prydou káty, dajte nám mandáta ste pohatli a pod tu čapku prydou káty, dajte nám mandáta ste pohatli. Pod okny státí, jeden je nahý, druhý bosý, a tam je najhorší, co kož nosí. Jeden je nahý, druhý bosý, a tam je najhorší, co kož nosí.
Také o Vánocích se hojně střílelo. Dospělí z moždířů a pušek, děti z plechovek, naplinovaných karbidem a zdutých klíčů, do kterých se strouhala síra z hlaviček zápalek a jako úderník posloužil hřebík. Pak už jen stačilo přivázat na klíč a hřebík motous, zasunout hřebík do tutinky klíče a rozhoupat motouzovou smyčku tak, aby se hlavičkou hřebíku udeřilo o kámen či roh stavení. Dávalo to rány, až uši zaléhaly. Že to nejeden dutý klíč nevydržel a do zámku se již navrátil je na bíledni, ale střílet se muselo. Jak by se jinak nečisté síly v tak významný svátek zahnali, alespoň tak, kdy si velela pověra. Hlomos a vřava se vzpomíná i v jedné pastorale Edmunda Paschy. Byl to slovenský františkán, kazatel, varhaník a hudební skladatel moravského původu, neboť se narodil v Kroměříži. Žil v období let 1714 až 1772. V duchu lidové poezie skládal vánoční pastýřské písně a básně, psal, iluminoval a celostránkovými obrazy zdobil notované kancionály. Koledy a pastýřské mše komponoval na své vlastní texty. Tvorbou slovenských pašií, pastorálních mší a koled se zasloužil nejen o rozvoj barokní hudby na Slovensku, ale i o slovenskou literaturu. Tříkrálovou pastorelu Edmunda Paschy bych si nyní rád zaspíval s Aničkou Přikrylovou, ovšem je-li pán Bůh dá a gajdy mě budou ladit. Dnešní den za znamení, co po hradské cestě zatrubení. Neslyšel jsem nikde, že by byla nejaká vojna se uhlásila. Pokoje za ticho v naše krajně, krom že by neprýte chtěl potajně. Město naše vedle šturmovatí a obyvatelů všech zajatí. Novina prátle, dobrý lidé, veliký ukrutný zástup jde, s koněmi, oslami, vedrudami a na nich nádherní sedí páni. Jdu tam za nima též i voze a každý pomáhá, jak len maže. Podla těchto párů mu vojáci, že jim sotva cesta hradská stačí. Slyšel jsem, že jsou to ty tři králi, který od východu se pobrali. Kašpar a Melichar, Balcár taky, nesou cenu dary všelijaký. Kadidlo a Milhu zlato vzali, aby mu ofěru za to dali. Děťátku Betlému maličkému, do jeslí na seno vložené.
těch nešťastných ráhoch tady byla dneska přemíra. Je na čase náš program ukončit. Ukončíme ji písničkou, kterou určitě znáte všichni. Je to kostelní písnička. Co to znamená vedle nového? A zkusme si ji zaspívat na závěr úplně všichni. Slava Ježíši.
zahrával Václav Begor, klarinet Tomáš Trtek, violu Michal Buxa, kontrabas Ivo Kunc. Zapomněl jsem na někoho. No, Marcelku mám nakonec samozřejmě. Hudební úprava většiny písní je dílem cimbalistky Marcely Trtkové. Ze strany jsem vám přijeli zaslouchat koledy a uspořádat tady několik povyražení. Pavel Popelka, to jsou já. Anička Přikrylová, jinak primáčka cimbalové muziky, Vlasty Grycové. A Vlasta Grycová. Takže adventní čas může být časem veselosti. Děkujeme vám. Povídal tady Pavel, ale já vám povím, že nech vám nikdy nepochybí chleba a po smrti šup do neba. Biblia hovorí, že ani oko nevídalo, ani ucho neslýchalo. Ani do srdca ľudského nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, čo ho milujú. Tí, čo prežili klinickú smrť, hovoria, že zažívajú blažené pocity. Nevieme, ako je to na tej druhej strane, nevieme, ako to bude v nebesiach, vieme jedno, že hudba zošľachtuje ducha, a tá dnešná nám priblížila otvorené nebesá. Boli ste tu predstavení a ja chcem ešte povedať, že tu sme mali adventné koncerty od zvonkohry cez profesora Michalku, najlepšieho organistu slovenského, cez Samka Dudíka a práve týchto dňoch je 25 rokov, čo sme išli vlastne paralelnými cestami. A svet hovorí, že nie dva tak blízke národy, ktoré by tak dobre vychádzali, ako sú Češi s Moravákmi a Slovákmi navzájom. A ja som vďačný Bohu, lebo sme sa báli, čo to bude, keď sa rozdelí naša tá spoločná republika. Ukázalo sa, že sme vyhrali všetci. Moravské Slovácko je nám naozaj srdcu blízke a to ste dnes dokázali. Ja sa vám chcem naozaj úprimne poďakovať. Poďakovať sa za to, že dnes tu znelo pod týmito klembami tolerančného chrámu naozaj niečo, čo už možno nazvať predohra nebeskej hudbe. Ďakujem vám. Patrí sa naozaj, prosím? Poznáme to, však samozrejme. No, už som síce starší, ale predsa len ešte niečo si pamätám. Tak v prvom rade. Úprimná vďaka.
hlasička, ja som si myslel, že to je taký marketingový ťah, lebo dnes sa už robia rôzne, aj také s erotickými nádychmi vystúpenia. A toto bolo úžasné. Keby ste to neboli hovorili o tom, tak by sme si mysleli, že to tak má byť. Tak bych dostala varechu. Hovoril jsem prierez adventných koncertov. A já vím, že Vierka to nemá rada, ale nedá se nič robiť. Musíme se poděkovat Vierke a dievčatám z Centra tradičnej kultúry za to, že tento rok pánov 2017 sa zapisuje s nezmazateľnými literami a tónmi do duší našich, čo sme tu všetko na týchto adventných koncertoch prežili. Vierka, ďakujem.